V současné době je vypuknutí války nebezpečně blízko. Víte, co byste měli dělat a jak se chovat, když vypukne válka? Natož, co dělat, když vypukne jaderný útok? Každý by měl být na tuto situaci připraven, jelikož na světě je nyní kolem 10 000 jaderných hlavic, které jsou jako aktivní válečné zbraně. Z tohoto počtu je celkem 1800 ve stavu pohotovosti. Drtivou většinu všech jaderných zbraní vlastní USA a Rusko. Dolet takzvaných mezikontinentálních raket je 8000 až 120 000 km. A z Ruska do Ameriky by raketa letěla zhruba 45 minut. Pokud by Rusko zaútočilo na Českou republiku, tak bychom měli na přípravu pouze 3 minuty. Aby atomová bomba byla co nejefektivnější a způsobila co největší škody, tak její výbuch je zhruba 500 km nad zemí. Uvnitř jádra atomového výbuchu je teplota více než 5,5 milionů stupňů Celsia, což je přesně 5500krát více než je teplota, při které se zpopelňuje lidské tělo. Tlaková vlna v okolí ohnivé koule je téměř stejně smrtící. Tato extrémní teplota je schopná způsobit lidem v okruhu 10 km popáleniny 3. stupně. Pokud vypukne jakákoliv válka, tak základní úkony jsou stejné a zvýšit šance na přežití můžete jen tak, že budete připraveni. Pokud máte pocit, že může dojít k útoku, měli byste mít doma zbalený batoh pro krizový moment. Batoh by měl být dokonale připraven, abyste ho jen popadli a mohli se dát na útěk nebo se někde schovat. Správná krabička poslední záchrany by měla obsahovat ochranu dýchacích cest, lékárničku, obvazy, malý solární panel, důležité dokumenty jako je pas, plynový vařič s nádobou. Také je důležité mít zdroj světla, takže připalit svítilnu, lámací logistiky, deku, trvanlivé jídlo, konzervy, balenou vodu, filtr na vodu, zápalky, zapalovač nebo křesadlo, rádio a velkou zásobu baterií. V ideálním případě je dobré mít zbalenou i karimatku se spacákem. Pokud očekáváte jadernou válku, tak je dobré mít připravenou protiradiační pláštěnku a dýchací masku. A samozřejmě by si měl každý svůj KPZ-ku upravit podle svých potřeb. Pokud jste zvyklí kouřit, měli byste mít zbalený karton cigaret, jelikož nikdy nevíte, jak dlouho budete pryč. Hlavním a největším platidlem při každém válečném konfliktu a krizi je alkohol, cigarety a kafe. Takže je dobré, i když jste abstinent nebo nekuřák, mít tyto komodity zbalené. S největší pravděpodobností se vám totiž podaří změnit tyto komodity za jídlo nebo pití. Dalším důležitým bodem je mít sestavený rodinný pohotovostní plán. Účelem prvního výbuchu je pomocí silného elektromagnetického pulzu vyřadit elektroniku o velké rozloze. S největší pravděpodobností nepůjdou mobilní telefony a další elektronika. Pokud budete mít štěstí, tak jediná možná komunikace bude přes vysílačky a rádio. Domluvte se tedy s rodinou, kde se ukryjete, jak budete spolu komunikovat a další podrobnosti. Pokud je vydáno varování o jaderném útoku, měli byste se co nejdříve schovat co nejvíce pod zem, v ideálním případě do protiatomového krytu. Jenže v dnešní době se s využitím těchto prostor moc nepočítá a ve většině případů slouží jako sklad pro různé věci, takže jsou tyto kryty prakticky nefunkční. Pokud se na jaderný útok připravujete v dostatečném předstihu, vytipujte si ideálně betonový sklep bez oken. Pokud váš vytipovaný objekt má okna, je dobré je oblepit lepící páskou a následně zabednit. Je důležité jít co nejvíce pod zem nebo do středu vysoké budovy. Cílem je umístit co nejvíce zdí betonu, cihel a zeminy mezi vás a radioaktivní materiál. Pokud vás varování o jaderném útoku zastihne někde venku, zakryjte si ústa respirátorem nebo nějakou látkou. Lehněte si co nejrychleji na břicho a zakryjte si hlavu nejlépe kapucí. Pokud je výbuch v určité vzdálenosti, může trvat 30 sekund nebo déle, než dojde k nárazu tlakové vlny. Po zasažení tlakové vlny se co nejrychleji schovejte.
Pokud jste byli během výbuchu venku, co nejdříve ze sebe sundejte všechen oděv a vložte ho do plastového sáčku, který uzavřete. Následně se ihned osprchujte velkým množstvím mýdla a vody. Rozhodně k mytí nepoužívejte kartáč, abyste si nenarušili pokožku. Také byste neměli používat kondicionér, protože na sebe váže radioaktivní materiál. Poté se odeberte opět do svého úkrytu. Zde byste měli zapnout rádio a snažit se poslouchat aktuální dění a získávat informace o aktuální situaci. Ven byste neměli vycházet nejméně 48 hodin kvůli radioaktivnímu spadu. Rozhodně v uzavřené místnosti, pokud tedy nemáte odvětrávání, nic nezapalujte, neboť se tak okrádáte o potřebný kyslík. Pokud by vypukla válka bez použití jaderných zbraní, tak nejlepší obranou je se ukrýt mimo civilizaci do členitého terénu. Ptáte se proč? Důvod je jasný. Jelikož jako první budou bombardována města a obytné budovy. V úkrytu je dobré se bránit ve skupině, jelikož ve skupině budete silnější než jako jednotlivci. Nejlepší je být společně s rodinou, případně pouze s pár přáteli. Kamarádi ovšem představují jisté riziko. Někdy nevíte, jak se ve vyhrocených situacích mohou zachovat. Mohou vás totiž zradit, anebo podrazit. U rodiny je vždy zrada daleko horší vzhledem ke vzájemnému poutu. A co dělat, když budete prchat a budete chtít zachránit svůj majetek? Pokud budeme čerpat z historie a psychologie člověka, tak bychom měli nechat vše odemčené. Převrátit třeba lednici, spižírnu, skříně, případně si rozbít i okno. Prostě udělat nepořádek, jako by v domě někdo už raboval. Jde totiž o psychologický trik. Když půjde okolo rabovací garda, tak uvidí, že v domě už někdo byl a půjde s největší pravděpodobností dál. Pokud vás zajímá rozptyl a jaké škody by napáchala atomová bomba, tak mám pro vás skvělou online aplikaci a odkaz vám dám do popisku videa. V roce 1945 byl jaderný výbuch o síle 20 kiloton TNT. Jaké škody by tento výbuch napáchal v oblasti Prahy, vidíte názorně na obrázku. Největší prstenec značí hlavní zásah radiací. Menší kruh značí tlakovou vlnu, při které dojde k rozbití oken v budovách a může způsobit zranění. Další menší prstenec značí, kdy dojde k lehkému poškození budovy. Další a další značí samozřejmě daleko větší destrukci. V roce 1954 Sovětský svaz shodil tzv. Carskou bombu, která měla sílu 50 000 kiloton TNT. Na obrázku vidíte, jak by tento výbuch byl destruktivní zřejmě pro celou Českou republiku. Tato testovací verze rakety byla odpálena nad ostrovem Nová Země, ale smrtelnou dávkou radioaktivity byla kontaminována oblast o průměru 180 km a rázová vlna třikrát obletěla Zemi. Současné jaderné bomby mohou mít údajně sílu až 100 000 kiloton TNT. Což je pro mě naprosto nepředstavitelná síla. A jak jste pro případ války připraveni vy? Myslíte, že bychom měli šanci přežít? Dejte nám vědět do komentářů a pod videem zanechte like, abychom věděli, že v tom, co děláme, máme dále pokračovat. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám toto video líbilo, dejte prosím like nebo odběr, aby vám neunikla žádná novinka. Budeme také velmi rádi, pokud se s námi podělíte o vaše zkušenosti nebo poznatky do komentářů. Já se s vámi loučím a uslyšíme se brzy u dalšího videa.